Kámo, normálně, dneska jsme to celkem užili. Já jsem vykopal. Kolik máš dia? Zatím dva. Já mám stack a 10. Ale já mám něco mnohem lepšího. Co máš? Máš emeraldy. Super. Kámo, ale jak dlouho jsme to tu kopali? Skoro 2 hodiny, ne? To víc. Tak 2,5 hodiny. Vidíte, jak dlouho natáčíme. Tak asi půjdem nahoru, ne? Asi půjdem nahoru. No si jo. Já se teda... Ježmane, to bude těžká cesta nahoru. U sebe nemám žádný bloky, tak si pak když tak něco nakopu. No. Já se tady zkusím nějak preskákat. Tak. Naše si nějak ty bloky. Tak já se tady rozkopu. Tak. Počkej, ti posadím skvěry. Dobře. Tudy? Kam teď? Tudy, jo. Asi já nevím. No ale taky celkem ne, protože jak já jsem šel do té jeskyně, tak jsem jenom šel za nosem a nic jsem neřešil a tu dám pochodně. Creeper, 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 creeper. Už se mi pomalu doplnilo ty hapečka. Kámo, já si spíš myslím, že to, že už jsme přešli tu cestu. Já si myslím, že ne. Kámo, už asi budu končit, protože dneska jsme toho nakopali hodně celkem. A, skvělý, skvělý. Jsi teď úplně vyřízený z té cesty. Víš, jak tě bolí ruky? Hej, hej, kam jdeš, já už vidíme denní světlo. Jo? To super. To jsem si myslel, že se tady ještě někde zasekne. To normálně. Hej, měsíc na tom pracujem, ne? A konečně najdem dia. A emerald. Teď už si jenom postavíme hodně věcí a dohrajem celý Minecraft, dohrajem celý tenhle ten survival. Je to bylo super. A teď budeme muset jít snad 8 km k baráku. Ale jo, to ještě přežiju. Kudy byl ten barák? Tudy, že no, rovně. Tak tam. OK. Kámo, mi to koplo. Tebe to tež koplo? Kámo, doufám, že se nám to ale neodstranilo. Ne, to ne. Kámo, jestli se nám to odstraní, hej. Hej, mám to ověřený, neboj se. Budu ti věřit. No, tak já se připojím. Teď. Vlastně se připojím. Co? Co? Hej, jako si děláš srandu. Co? Já tu, jako to je ta úvodní čet... Ježišmarja. No já tu sedím 5 hodin, skoro. Mě celý den tu seme. A teď se nám to celý odstraní, hej. Děláš si srandu. Ježišmarja. No tak můžeme začít pěkně od...